Čemu, vybuj bol. Thank you.
to je už úplně tři třídní penalta, nebo co? Když jsi výborný, já si pojďme si. Hoši, na zem, čili zkusme do posledy. Hoši, klid, musíme si na to zvyknout, bude to jít mistráku. Pojďme hrát, ale k sobě, zem, promiň to, tiši, na střed, zavírej střed. Jo? Musíš zavírat střed. To zvládnem. Postav si to v klidu. Nastavte to! Robine, taky, pojď Márovi, nastav zeď! Metr vodní, jo? Máro, metr vodní, pojď! Thank you.
Výborně,
Šení! Jede, nic! Už uroši, pojď na část ještě na kola! Pojď, ale 60 minut, tak pojď! Pojďte, tak se vyžíváme! Pojď, Marťas, pojď! Pojď, jdem nahoru, ale všichni, pojďte! Pojďte mu, Kiši! Kiši, pojď taky! Pojď Dílo, pojď mu! Díla ti jde! Pojď si dáš balón! Pojď si zase pojďte hned, pojď! Rád, Dílo, pojďme! Pojď si doplnit, pojďte, pojď jde! Thank you.
slyšíš? Nahoru, nahoru.